Zdravím všechny Pixely, mé jméno je Pixelores a já vás vítám u hry Nine Child Street. Demo, samozřejmě, že demo. Tohle je hra o klukovi, který se dostane do baráku, do kterého by se dostat neměl. A hned se dozvíme proč. Armin, náš hlavní hrdina, zvědavý chlapec, kterému bude 9 let. Po jeho narozeninách se začal všímat, že se dějí podivné věci v opuštěném domu naproti. Jednu noc si všiml, že se vedle svítí. rozhodl se do tohoto domu podívat. Hloupé rozhodnutí je moje první myšlenka. Hloupé rozhodnutí. Pokud vám je 8 let a uvidíte, že v tajným, tajemným opuštěným baráku se svítí, poslední, co byste měli dělat, je jít dovnitř. Jo, jako nic proti, ale proč ne? Nějaký dopisy? Přišlo mi něco? Ne. No dobře. Dostan se do domu. Hmm. No, myšlenka první je pro protvalčit se tudy, ale to nebude vončo. Myšlenka druhá by byla přelíst přes... Uo. Hezký ozdobení popelnice. Můžu vylíst na to? Hmm, nemůžu. Díra v plotě, perfektní. Je tady něco... Něco jiného ještě. Ne, nemůžu. Ok, neviditelný zdi, moje oblíbený. Tak jo. Halo? Chtělo by to posekat trávník. Je v tom domě někdo? Kdokoliv. Slyšíte mě? Tuk, tuk, tuk. Tuk, tuk, tuk. Ne? Ok, hlavní dveře jsou zamčený. Je uvnitř někdo? O, oh, můžu vypnout baterku. Dobrý. Máte trochu zaprasaný v okna? Chtělo by to umýt a můžu to pro vás udělat, pokud mě pusíte dovnitř. Všechno, co chci, je dostat se dovnitř. Takže, pokud mi otevřete dveře, můžeme se domluvit na ceně. Vyčistím ty okna líp než, než kdokoliv jiný. Ok, je tady nějaký tajný dveře vzadu, možná. To tyhle ty baráky mývají. A ah, tady to je. Pojďme se dostat dovnitř zadním vchodem. Halo? Halo? Toho si nevšímejte. Zadní vchod. Je otevřený. Perfekce. Hmm. Chtělo by to i namazat možná trochu dveře. Prohlídni si místnost kolem. Na... Oj, druhý, druhý poschodí. Ok, ša. Můžeme si přečíst. Enemos, uh, Můžu se skrčit? Nemůžu. Animals, anebo... Style your home. Ok. Hm. Wow. Báječná sírová pizza a jenom pro mě. Hmm. Halo. Je tu někdo? Jako nahoře někdo určitě bude. Musím proskoumat, kdo tam svítí. Nevím, proč to dělám, nevím, co z toho mám. You can see objective in menu. Too bad. To mě nezajímá. Já vím, co dělám. Uh. Halo? Je to někdo? Jsem tu já? Pěkná kitka. Překvapivě drží pořád. A další animals a amazing food. To zní dobře. Hm. Máš... Dámu třeba? Můžeme si zahrát jakoukoliv deskovou hru bude štít, protože ruce možná ještě mám. Je tak nic. Hm. Je to někdo? Kromě podivných obrazů Oh boy. Halo. Schovat se? Možná bych měl. Um. Um. Okej, okay, jdu se schovat. Yep. Dobrý nápad. Dobrý nápad. Mám tady krásné oblečení. mám počkat? Halo? <hladım> ta hlava už tady byla. Samozřejmě, že tady už byla. proboha. boha. OK. Fajn. Hm. Dobře. Ne, je pořád tam. Haha. Si. Jsi reálný? A oh, ne, to je panenka. Uh, to je jedna z těch břichomloveckých panenek. Okej. Okay. teď za mnou něco bude. Ne, dobrý. Jsi dobrý. Já tě radši zavřu zpátky. Já, ja, jo, ja ja, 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 tak je to lepší. Jo, ja, jo, ja, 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 ja. Okay. Někdy, někdy možná. Teď, teď, teď je to dobrý, teď ne. Mám se schovat? Mám něco dělat? Bliká ta baterka, protože po mně někdo jde? <laughs> ok. Um, co tady máme? Uh, něco zajímavého, něco užitečného. Co mám dělat? Okej, okay. kluku, musíš mi pomoct. Brácho, řekni mi, kam mám jít. Pustím tě ven, když mi řekneš kam. Kde se mám schovat? Povídej. Přehání. Klet hlavně... Hlavně v klidu. Mám jít zpátky dolů? Ne, tady je světlo, ok. Dobrý. Nikdo si mě nevšímá. Nikdo o mě nemusí vědět. Co je tady? Kůna, prostě kuna. Spousta zajímavých věcí, nahoře nějaký... Čaje, co já vím. Tady ale nenajdu nic zajímavého, kromě... Pain Away Max. Hm. Mm. Prášky proti bolesti jsou vždycky fajn. Tak jo, pojďme za světlem. Světlo znamená bezpečí. Mm. Možná jsem se mýlil. Je A Ale to světlo tady bylo. Čekal jsem na tebe. Cool. Tak jo. A moje rakev. To je pro mě. Huh. Um, OK. Op, op um. ale to musím jít přes něj. Ale třeba je hodnej, Vyrobil rakev jenom pro mě. Ne. Jsi huh. reálný? Huh. Tučně Tučňáci. Ko. Cool. Scary. Tak jo, tak dobře, tak jdem, tak nic, tak fajn, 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 odejdi z domu, odejdi z domu, odejdi z domu, a ne. A, hmm, ale to je v pořádku, já se odsud nějak dostanu, tady jsou schody, tyhle schody jsou v pohodě, kluk je pořád tam a pořád je v pohodě. Nic mu není, mě taky nic není, všichni jsme v pořádku, živí a zdraví. Kudy se šlo ven? Tudy, můžu tudy? Tudy ne, Mm -hmm. tak jo, hlavně v klidu, hlavně v klidu, jsme všichni kamarádi, tak jo, dobře, míč, míč se má dobře, kudy jsem sem přišel, já tě pustím, fajn, v klidu, počkej, Poč počkej, já bych tě klidně pustil, ale já nemůžu, oké, okay. Tak jo, cesta ven, cesta ven byla někde, dám, třeba baterku. Proč nemůžu natřepat tu baterku? Find the source of crying? Proč bych to jako dělal? Já nechci hledat, kdo brečí, já chci jít domů. Hmm... Mm -mm. Ne? Uh, aha. v pohodě? Všechno dobrý? Moje baterka. Nemohl jsem si vzít sebou lepší baterku. Proč ji nemůžu dát pryč? Prostě. OK. OK. Halo? Halo? Moment. Obešel jsem barák akorát. OK. Ten pláč musí přicházet od někud... Jino, to od někud tady. Slyším tě? Slyším tě. Je to tady? Brečíš? Brčíš v televizi? Hm. můj oblíbený kanál. Pláč jedna. Můj druhý oblíbený kanál je Pláč 2. Vysílají každý den o 8. Jsi na záchodě? Halo? Můžu se schovat, možná? Hej! Pššš! Pš. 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 Tichočka. Je tam někdo? Dobrý. Nikdo tady není. Ale moje baterka je furt nějaká divná. Brečíš ty? Nebrečíš ty. To není příjemné. Halo? Ha. schovat se, schovat se, schovat se. Schovat se. Proč nemůžu? Co s tou baterkou? Proč? Předtím to fungovalo. Dobrý? Ha? Halo? Řekl jsi něco? Byl to ty? Chceš mi něco říct? Řekni mi to do očí. Tak jo, ten, tohle je, tohle je creepy. A ah. ah halo? Je, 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 jo jo. Jste v pohodě? A ah, tady. Děkuju. Jo. Něco se stalo, nadskočil jsem. Zajímavé. Tak jo, zpráva. Pomoc nám, klíče nad televizi. Oh, come on. Nazar. No Jdeš mi pomoct najít klíče? Jdeš mi... Deš mi pomoct najít klíče? Jdeš mi pomoct najít klíče? Ne? Tak ne. Televize. Ta byla dole, že jo? A oh, ne. Já ti vidím. Já tě vi... vidím. Já tě vidím. Já ho viděl. A oh, ne, potřebuju židle. Něco, devět, jasný, postavil si. Aha, aha. Kol, cool. nic důležitýho. Nic důležitýho, potřebuju židle. Proč tady nejsou, proč tady nejsou židle? Kde je židle nejbližší? Záchod, můžu odtáhnout záchod. To by bylo hnedka jednodušší. Kdybych prostě odtáhnul ten záchod, bylo by to pro všechny snažší. Hmm, hmm, hmm. Bude tady panenka, aby mi pomohla s židlí. Budeme mu říkat a. Budeme mu říkat Zak. Zako? Můžeš mi pomoct s tou židlí? Židle. Zako? Pomůžeš mi tam tu židli správně umístit? Podržíš mi ji potom, až budu líst nahoru? Je to bezpečnější pro nás oba, aby jsem nespadnul, že jo? Však to znáš. Když lezeš na židli, je to vždycky takový vyklavý, nebezpečný. A, OK. Tak dobrý, tak jo, dobře. Všechno je v pohodě, určitě. Potřebuji jenom klíč. Nahoru, klíč. Umřu? Překvapivě ne? To je popravdě docela nečekané. Čekal jsem, že už budu mrtvý, ale. Hmm, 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 hmm. Tady hm Tudy nahoru? Já tudy. Jsi tam pořád? Zaku? Ahoj, Zaku. Tak a teď zůstaneme všichni v klidu, Zaku, OK? OK. Proč je tady skříní najednou? Brzo umřu. Ale to mě nesmutní. Nesmutní? Je to slovo? Asi jo. Chci udělat poslední práci. Spojit děti, aby mohly žít v poklidu. Mám následovat krev? Nebo teda barvu? To je barva, že jo? Zak tady už není. Jdu domů. Bye bye. Hodně štěstí tam nahoře. Na co vám bude dařit beze mě líp? Zamčeno samozřejmě, že zamčeno. Tudy. Pomalu za barvou. Umřu. Umřu. Chceš mi něco říct? Pojďme to řízovat Nebo možná radši ne. Radši mi to nechoď řízovat Nemůžu prostě odejít? Jako asi ne, ale. Víš, co kdyby náhodou? Fajn, ne, jdu za jistou smrtí, proč ne? Do sklepa, au! Oh. Mm. Ok, tak jo. Tak fajn, moje baterka. Halo? Všechno dobrý tam? Všechno dobrý? Zaku, seš to ty? Zaku? Zaku? A ne. Ty té něco je a já si nejsem jistý, jestli to, je, jestli to jsem já, protože tam to byla moje rakev. Moment, ukradnul jsi mi rakev? what? A zase sen o tom divným domě. Byl to jenom sen. Ok. Ale brzo se tam Armin vydá. Ale proč by to dělal? Proč by tam chtěl jít? Díky, že jste si zahráli tohle demo. Nemáš za co? Um, to bylo zajímavé, a bylo tam hodně momentů, kde jsem se vážně i popravdě bál. Takže dobrá práce na jednu stranu. Na druhou stranu, proč by tam sakra chodil? Moje ponaučení je: nechoďte do podivných opuštěných baráků. Uvidíme se u dalšího videa. Budu rád za každý like a odběr a uvidíme se u dalšího videa. Bye bye.